Ráško, založil založili jsme nový kanál, kde najdeš ty nejlepší momenty z mých streamů. Pokud to bude content líbit, pošli tam suba výšek. Díky. L. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa. A dneska to bude komentovaný replay uh, s desítkovým baťáčkem uh, Francouzským desítkovým Lightem pro ty, kteří by nevěděli, což pochybuji, že, že tady někdo takový bude. baťák dostal v posledním peči uh, zajímavou změnu. V podstatě uh, byl to jediný desítkový autoloader, který uh, dostal buff uh, V minulém peči nebyl v 9. Uh, tyjo krás, a teďka 9 jednice bude. Prostě teďka v posledním peči, já už ani nevím to, to číslování. Tak, 5-7 Heavina, Shitbarna. TVP dostávali delší nabíjení zásobníku o sekundu a Baťák dostal kratší. Což v kombinaci s předchozím pečem, kdy Baťák dostal jako celkově trošku rebalanci, trošičku upravenou pohyblivost, průchodnost terénem, přidanou, přidanej consumable na rychlejší interklip a protitřepenou vložku proti hečkům, tady ty dva buffy udělali z Baťáka v podstatě za mě pro mě osobně teďka nejzábavnější desítku ve hře. A v podstatě na streamech nehraju tak nějak nic jiného. Ačkoliv se s tím batem nedaří tak, jak bych chtěl, tak mě ten stroj prostě baví a nebaví mě teďka tak nějak nic jinýho. Uh, baťák teďka nabíjí nějakých cca uh, 12,5 sekundy, nebo něco ke 13. Ale velmi rychle, velmi rychle nabíte ten klip. Uh, pardon. A uh, vlastně tomu DPMku, který byl... Baflí přímo uh, tady tou změnou toho uh, reloadu, toho klipu, tak DPMK bylo bufflí i tím v přidáním toho interclip consumable. Protože vy, když ho zapnete a vystřelíte ty rány v tom klipu úplně okamžitě, bez žádného prodlevy, tak jakoby začnete nabíjet ten další zásobník dřív než bez toho, že jo? Protože prostě jste dřív vystříleli ten klip. Uh, to znamená, že baťák má teďka opravdu pěkný DPMK a je to hodně, hodně schopný damage dealer. Um, tady ta bitva bude zároveň ukázka toho, jak je bat dobré, a zároveň je ta bitva docela strandovní. Hlavně -hl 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 hl -hl hl na konci uh, napadlo mě, že by vás tady ta uh, bitva mohla bavit, takže vám ji tady ukážu. Uh, doufám, že naplní vaše očekávání. Tak, uh, já jsem tady zatím neměl úplně dobrý začátek bitvy, už jsem tady schytal dvě rány, zatím mám pořád jenom jednu, uh, teď jsem schytal třetí ránu. Neproměnil jsem ani jednu do T140, což je docela unlucky. Včetně jsem s Firstem, který hraje bata, a teďka prodranil kolem nás a taky přišel do HPček. Mě tady trošku šťastně minulo to padebéčko no a já teďka, jako jsem ztratil už prostě polovinu HPček, tak potřebuju ujet. A tady ta mapa, když máte lighta, tak se dá velmi dobře zahrát tak. Můžete odejít sem, můžete si tady schodit ty stromečky, no a pokud enemy tanky, jedou tady dolů nebo krosou tady po tom horizontu anebo nebo nejíždí třeba takhle tady na tanky, jako je třeba tady ta to je, jo to je uh, first. kdyby třeba takhle na firsta někdo jel uh, já bych se mohl zakempit tady nebo za rohem toho baráčku, když máte hull down tank, tak prostě tady a uh, dá se tady pěkně bránit uh, já jsem udělal to, že pušu dál protože tamhle vidím mouse, který vidím, že se nehejbe a ten mouse byl permatreknutý tady v této tý pozici, nevím jestli klučina neměl opravy, nebo je už použil, nebo nevím, jestli trollil tu bitvu, no každopádně tady úplně zadarmo zásobník do toho mouse. Já jsem nepoužil ten interklip spotřebák, protože ten mouse, nebo takhle, já jsem věděl, že ten mouse tam bude pravděpodobně stát dlouho, nepotřeboval jsem úplně v tu chvíli ten rychlejší interklip. Říkal jsem si, že bych mohl najít lepší využití. Což se stane, protože před chviličkou tady byla SpotLA22 a mě bylo jasné, že píkne spoza tady toho baráku, protože tady drandí First a on bude chtít dát Firstovi ránu, protože v tu chvíli by měl First. Byl one shot. Jo, v tu, kdyby dostal First ránu, tak je v podstatě one shot. A moje dedukce se povedla a já tady zapínám ten interklip. S tím interklipem máte dvě sekundy interklip. Bez něj, bez toho doplňku 2,8. Takže ten rozdíl tam je velký, je, tam, je to 0,8 sekundy na dvě rány. To znamená, celý klip vystřílíte o 1,6 sekundy rychleji, což je opravdu to je znát. No a tadyhle bude krásná ukázka. Já jsem to zapl první rána na vykřičník, díky tomu jsem dal detrek, a další rána, no a First tam taky naložil klip, takže 22 ze skoro full HPček najednou mrtvá. A First přežil. Oba máme po jednom killu, já mám 200 damage, 13 asist tam na mě zasvítilo, což zatím není zas tak uh, úžasný, ale vyhráváme 2-0, aktuálně jim nesvítí ani jeden tank, ale my máme tank v kepu uh, v tom městě, jsme teďka měli mít docela převahu, ale oni mají docela ještě hp tanky. Uh, najel tady mléčko, uh, takže já na ní najíždím, bez větších problémů tady dávám klip, další vykřičníček, no a tady tou ranou uh, ho dopínám. Uh, s batem, co se mi s batem opravdu děje, že mám ho, opravdu hodně, hodně, hodně moc high killových bitev. I díky tomu rychlému reloadu a díky tomu rychlému interklipu, obzvlášť s tím spotřebákem, jste schopný hrozně efektivně dopínat tanky. A uh, dneska jsem hrál s Firstem na streamu, uh, vy si ten stream možná pamatujete, akorát uh, druhý den to uh, krom B eventu, a měli jsme za 28 bitev, nepletli se, 81 winrate. Um, při 20 bitvách jsme měli 90 winrate. Uh, já jsem hrál Baťáka, First hrál Baťáka, nebo něco jiného. A uh, byl jsme hrozně dobře schopni ovlivnit bitvu. No, já jsem to tady pauznul, protože tady se stane v podstatě ten nejvíc, nebo série uh, těch momentů vtipných, uh, kvůli kterým vám tu bitvu v podstatě ukazuju. Uh, najelo tady na mě já jsem myslel, že to PDBčka bude někde tady vzadu, třeba hrát za tím Sheridanem, Um, měl jsem ještě nějaký hápka, prostě jsem jel dopředu v celku jako carelessly, rozhodně to nebyl dobrý play, měl jsem to zahrát nějak pasivně, přes bázi, podobně jako first, ale já prostě, to je, to je uh, největší nevýhoda mýho playstyle, že já hraju prostě neopatrně, no a tady jsem prostě mrtvý, že jo, bohužel to padvéčk mě to zramuje nebo mi dá ráno. <laughs> Trek za nula, naše padevéčko ho dopnulo a tady tu chvíli jsem měl s Firstem na Discordu výbuch smíchu, protože tady jsem měl prostě umřít. No a e, situace, kdy jsem měl umřít, nebo m, máme prostě Counter, e, zatím jedna. To byla prostě první situace, kde jsem měl umřít na to Bčko. Bohužel e, First tady umřel na to Sheridena. Já tady dávám ránu tomu Sheridenovi. No a druhá situace, kde jsem měl podle mě umřít a ta 140 už měla podle mě nabito a krát dnes tapnout. Tak uh, zabijím tu 140 takže uh, na counteru situací, kdy se měl umřít, máme dvojku. No a tady Sheridan má velmi dobrou pohyblivost, ale ten baťák taky. A on je tady prostě nebyl schopný útočit. No a teďka vytřel do to B, já mu dávám ránu, on taky. A já tady dopínám uh, toho Sheridana. Sekiruji si svůj pátý kill, to znamená, že máme včetně s Firstem zásadák na damage counteru je sice jenom 4000 damage, což není vůbec nějak moc, ale bylo tam těch 5 killů, byl tam nějaký assist, takže světe div se, z té bitvy máme Emendo. Uh, Mk na baťákovi mi přijdou velmi, velmi, velmi jednoduchý. Uh, mám 6000 combined, 5 kilů a uh, oh, 15 by se, není zas tak málo. Uh, ale bitva, bitva pěkná, rozhodně vám ji neukazuju kvůli tomu, uh, nebo nějak kvůli tomu výkonu, spíš jsem se chtěl s vámi pokecat o tom tanku jako takovým a ten konec byl, byl celku vtipný. Takže tak, doporučuji Baťáka udělat, pokud jste hráč lightů a Baťák ještě nemáte, tak budete velmi, velmi nadšení a spokojený a budete schopní s Baťákem odvádět pořádný příkusy a samozřejmě je to light, takže ne třeba úplně zkušeným hráčům nebo hráčům, který v podstatě nikdy třeba nesedili v papírovém tanku, uh, hráčům heaven. Ten stroj nemůžu úplně doporučit. Na druhou stranu, docela ocinká ten vrchní plát, uh, dokáže zajímavě bouncovat, boky dokážou zajímavě bouncovat a celkově uh, ten armor toho baťáka dokáže potrolit. V podstatě jako u jakýkoliv jiného desítkový lighta v téhle hře, kdy desítkový lighty v blicu prostě mají armor a neměli by mít armor. Ale to je zase na jinou debatu. Baťáka doporučuji, je to rozhodně můj oblíbený stroj a uh, teďka budu hrát na streamu hodně, takže můžete čekat ještě rozhodně nějaký komentovaný replay s tím batem. Se povede nějaká pěkná hra, což to si myslím, doufám, že to je jenom otázkou času. Tak jo, já doufám, že se vám tady uh, to video líbilo, pokud jo, byl moc krát rád za palec nahoru, nezapomeňte odebírat tady ten kanál uh, se zvonečkem, ať vám mnou uniknou žádný další videa z mý tvorby. Navštěte popis uh, videa, kde naleznete všechny potřebné odkazy, můj Discord, můj Instagram a taky dva moje sekundární kanály. Jeden na nejlepší momenty z mých streamů a druhý, který jsem pojmenoval, respektive přejmenoval Xerogaviasus Xero Kseroga, Xerogaviasus Not Vot, kam budu občas vydávat uh, za pomocí novina, pravděpodobně se z nějakých jiných her než z Blitzu, ať tím nehmězíme tadyhle. Tak jo, děkuji moc krát, že jste koukali a u nějakého dalšího videjka nebo streamu. Zatím ahoj.